Fotbalisté Kyjeva na domácí půdě, samozřejmě ve žlutých dresech. AC bude hrát. Walter Birsa, ten určitě umí vystřelit z dálky. Tady mu ta rána. Abate. Ignacio Abate má rád sprinterské souboje. Ne, nadarmo hraje krajního obránce a tohle je dobrá příležitost pro AC Milan. Jestli na žlutou kartu, tím si úplně jistý nejsem. Tady ještě jednou zatím největší golová příležitost. Byl to Fabrizio Cacciatore, který těsně před brankovou čarou. Birsa. Čím dál častěji se rozbíhá směrem k pokutovému území, tohle mnoho nedovoluje. AC každopádně znovu odevzdává. Suso se teď rychle omlouval, ale zároveň dal najevo, že vlastně neměl komu a další. Šikovně si Floro Flores dokázal udělat prostor. Jo. Bajniak se snaží dostat alespoň trochu na, využil toho Juraj Kucka. Suso. Prudký balón a... A to i přesto, že Lapadula se netrefil. Lapadula měl... Iglese. Isco. Nakonec podklouzl. Birsa a... Táhlá střela, která mířila. Tady ještě jednou ta štiplavá rána Waltera Birsy. Tentokrát kombinace vyšla AC. Nyang zkusil zako... Pravda, kdyby to Nyang tre... Tohle Kyjevu nevyšlo úplně dobře. Juraj Kucka zachytil míč, dal si to na levou nohu a dává krásný gól. 45. minuta, Juraj Kucka trestá nekoncentraci v defenzivě Kyjeva a radují se fotbalisté a fanové AC Milan. Řekl bych, že tohle byl takový trochu charakteristický moment pro slovenského reprezentanta, který z dálky umí. Ukazoval to už při působení ve Spartě v české lize. Samozřejmě také v Janově. Tím to nevypadá ani na změnu v rozestavení na straně domácího týmu, který teď málem přišel o balón. Nakonec opravdu Nyang zkusil vystřelit a je z toho druhý gól. Tak AC Milan vstupuje do druhého dějství dnešního zápasu na prost. No a tohle vypadá pro AC. Jak jste viděli, tak Nyang okamžitě chytil dres Ricarda Montoliva, jak to vypadá, tak mužstvo drží při sobě. A spoluhráči italského záložníka, který se zranil přibližně na půl roku, a mu teď vzdali hold. Nyang vůbec nepřemýšlel, dobře věděl, kam chce ten balon umístit, tedy se dobře zorientoval, tohle je Bonaventura. Tešilio. Centr na Lapadulu, ještě zachytil Suso, ale už stojí. Nyang netrefil bránu po té, co už se definitivně rozhodnuto. Tady Sonnetino podržel svoje mužstvo při hlavičce Lapaduly, ten se poprvé dostal do kvalitního zakončení. A tady ještě jednou ten sražený pokus Susa a Radovanovič. Připravil se balón na střelu, ta jen mlaskla o ruka. Kucka, že by to dnes ještě zkusil, nakonec přihrál na Susa. Suso ano, sražený balón, málem překvapil. Tady si to můžeme prohlédnout ještě jednou, Suso si to jednoduše dal na levou nohu. A přes obránce. Suso, Lapadula zapomněl míč za sebou, ale nakonec ho dostal do střelecké pozice a Sorrentino teď v sérii a pak pořádně vyčinil vlastní defenzivě. Jak něco změnit směrem k pozitivnímu? Nyang a jeho nepříjemná rána, Stefano Sorrentino uspěl. Čtvrtinky před koncem, už je nejvyšší čas na to, aby to Kyjevo zkusilo a...
Je to gól na 1-2, 76. minuta, Walter Birsa míří do sítě Holanda, Marana znovu hlasitě mluvit. Slovinský reprezentant tak trochu napodobil, aby se rozmyslel, Poli nakonec ten balón ukradl zpátky, Baka. Chtěl si to dát na pravou nohu a možná na střelu. Nakonec hodně nevydařená rána a vlastní gól Kyjeva. No tak, tohle je neskutečná věc. Carlos Baka se... No jasné, no a my se pojďme podívat, kam mířila ta původní střela Baky. Já mám pocit, že je hodně daleko od brány. Baka chtěl vystřelit Šajtlí, ale viděli jste, že by možná trefil kameru, která sbírala ten poslední signál. Tady poslední obrázek, tady to bylo ještě jednou krásně vidět.